Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady poslední westernovou nakupovačku a v dnešní nakupovačce si dokoupíme věci za tokeny a dokoupíme si nějaké ty nové setíky. Začneme opět klasicky takhle od zhora dolů. Já nevím, jestli mám místo v inventáři. No, úplně jakože nemůžu říct, že bych měla místo, ale... Dobře, nějak to zkusíme. Tak, kupujeme jeden obchůdek. Já to nevykoupím celý, ty jo. A ještě boty Boty dám a potom budu něco hodit do. Inventa, do skříně. No dobře, vypráznal jsem si trošku místo v inventáři a pojďme dokoupit ty věci na koní. Jo, už jsem se takhle, že co to tu mám zabordel, na koníka. Nakoupíme dečky, nakoupíme sedla, nakoupíme uzdečky, co k tomu bosal. Tady k tomu tahle OK, bandáže, já se musím změnit koně. Yeah. A taštičky, prosím, ať se mi vejdou. Ty vole! Hele, mě nevytučíte. Já si to místo na tu jednu poslední udělám. <laughs> Tak jo, máme tady ukázku prvního setíku za uh, tokeny. Je to teda opět lisin setík a musím říct, že teda vybavení na koníka je fakt pěkný. Líbí se mi taka tmavá barva, nebo tmavě, tmavě zelená barva. Uh, <laughs> a co se mi vůbec nelíbí, je tady ten, ten černý detail. Nevím, jestli to je nějaká jako chybná textura, protože oni teď dodrbali dost deček. Uh, to si pak ukážeme ve skříni za chvilku, abyste věděli, o čem tak jako mluvím. Tak nevím, jestli to je nějaká jako špatná textura, nebo jestli jako si řekli, že hele, sem flákneme takovejhle černý nějaký patvar, bude to vypadat hezky, Nevím, hezky to teda fakt nevypadá. <laughs> Dobře, když to přejdeme, tak se vrátíme teda. Bosal pěkný, sedlo pěkný, deka, bandáže, nemám slov, fakt jako pěkný. Uh, tady zase skritizuju kšotovku, protože se mi ty kšotovky ve hře moc nelíbí, skritizuju opět tričko, protože jak už jsem říkala při posledním tomhle tom podobným setíku, tak to tričko je strašně přeplácaný, ten nápis té lisy bych dala na záda a nechala bych tam jenom třeba to logo Starshineu s tím koníkem a kaktus, ale takhle je to hrozně prostě pátý přes devátý a nelíbí se mi to ani trošku. Uh, rukavice jsou taková klasika, kalhoty nebo kalhoty, prostě ty čapsy nejsou ošklivý, nejsou ošklivý, já teda úplně nejsem fanoušek takhle těch čapsů, nevíbí se mi to až tak moc, ale jsou zatokeny, takže vlastně pro mě osobně, když něco zatokeny, tak je to zadarmo a uh, proč ne, že jo, jakože mít je ve skříni třeba na nějakou někdy napodobovačku nebo něco, tak uh, proč ne. A nejsou oškliví, jsou takový jakože hezky barevný, takže to já oceňuju že to není žádná jako křiklavá příšernost. Boty taková klasika, tam jakože s těma rukavicama jakože ani neurazí, ani nenatchne. A takový jakože prostě obyčej. možná motýlek na nich, je. tam je motýlek na těch rukavicích. To vypadá jak motýlek. Nevím, možná se mi to jenom zdá, možná to vůbec třeba motýlek být nemá, ale vypadá to jak motýlí křídlo. Ale pěkný, pěkný, pěkný. Tak máme tady druhý setík za tokeny, který se mi strašně líbí, musím říct. A co se týče vybavení na koníka, tak tam nemám asi žádný problém. Ta úzdečka se mi třeba hrozně líbí. Co mi na těchto, nebo na tomhle typu konkrétním úzdeček vadí, je takhle tady kolem těch uší. To mi přijde takový hrozně divný a nepěkný, ale jinak, jinak, kdyby to nemělo také ty uši, mělo to normálně klasickou členku nějakou, tak by byly fakt úplně bombastický. Ale jinak, uh, jinak takhle jako, uh, když uh, pominu tady to kolem těch uší, tak je pěkná. Uh, tady ta taštička nemá žádnou texturovou chybu, ani žádnou, jakože uh, divnou dekoraci, takže z tohohle setíku jsem asi víc nadšená, musím říct. Sedlo bomba, nevím, nemám asi vůbec, jakoby, co bych tomu vytkla barevně, se mi to líbí, i stylově se mi to líbí. Co se týče tady jezdce, tak nejsem fanoušek takhle těch širokých kalhot, ale zbytek je pěkný. Líbí se mi ten spletený Uh, detail na tom klobouku, to je fajn. Uh, ta košila je super, já mám ráda tady ten z ty košile, ty se mi hrozně líbí. Rukavice jsou taková klasika, stejný jako boty, prostě jakože prostě v obyčejný modrý nějaký jo barevně ladící k tomu setu uh, a zase to neurazí ani nenatchne kalhoty, no tam to asi nevychválím protože nejsem úplně fanoušek takhle těch širokých kalhot, ale jakože barevně to není vůbec ošklivý takhle když se to přiblíží tak jo, tak ty rukavice nejsou špatný uh, jo Nevím, za mě, za mě, to OK. No a abyste věděli, o čem jsem mluvila, když jsem mluvila o těch rozbitých texturách u nějakých deček, tak tohle to je jedna rozbitá dečka. Je to příšerný. A pak tu je ještě, nevím, jestli to může mít tenhle ten kůň. Tady to je v pohodě, tady tohle. Což mě fakt jako extrémně vytáčí, protože tady to šedý tam být nemá. Má to být jenom tak ta dračí křídlo, jakoby... A myslím si, že ještě nějakou jsem viděla rozbitou, ale teď si nejsem vůbec jistá, kterou a kecela bych tady, jo. Takže vím, že jsem ještě nějakou rozbitou našla, ale vůbec nevím, jestli byla mezi topovejma nebo netopovejma, jestli to byl tenhle ten styl, tenhle ten styl, nevím. Mám tady to rozdělený jakoby nevíc těch kusů a... Už si fakt nepamatuju, která to byla. Tak a teď teda ještě vykoupíme tenhle ten obchůdek. Koupíme si, koupíme si asi oboje, protože tady ty košile já mám zase strašně ráda a tady to se mi hrozně líbí. I když počkat? Jo, je to dobrý. <laughs> tak, jedna. Tak, teď tu máme Kaťata. Katěta, Katěta vypadají široce. Ou. Oh. Oh. Tak ty si brát nebudu. Asi, asi ne, asi mě ničím nezaujali. Široký kalhoty já fakt nenosím, takže to vynecháme. Nejsem si jistá, mám pocit, že tenhle ten klobouk už jsem... Nekupovala jsem ho, Přijde mi, že už takovýhle klobouk mám. Možná v této barvě, ale takhle s těma ružičkama, nejsem si jistá. Každopádně klobouků já mám málo těchto těch pěkných nových. Uh, ten nový model těch klobouků ve těch mám málo. Tak, co rukavice? Rukavice jsou takový klasický. Přemýšlím, že si vezmu asi jenom jedny, protože když si to trošku přiblížíme, ty s těma no, má já, já, Ale já to nenosím. Já to fakt nenosím. Já to neunosím ani, já nevím. Vezmu si tyhle jedny. Počkat, ty ukáž, jak vypadají zevnitř. Tam je taková divná hnědá. To nevím, jestli se mi líbí. A asi si je brát nebudu. Nevím, asi, asi ne. A vezmu si spíš tyhle, protože vypadají zajímavě. Já jsem takový ten koněk, jakože ve Star Stable, jo, normálně jsem nekoněk, ale já jsem takový ten koněk, když počítáme Star Stable, který má víc věcí na koně než na sebe. Takže, jo, tady to jsem tady nechala už minule. Takže pro koníka samozřejmě vykoupíme všechno, protože pro koníka věcí není nikdy dost. A také třeba topíky, jo, ty si kupuju, aby jsem ve více barvách, aby jsem s tím koněm trošku ladila, ale takhle, jakoby, co se týče těch bot a rukavic, já mi přijde, že furt nosím uh, buď hnědý nebo černý. Potom jako vzácně si vezmu červený nebo nějaký modrý, ale vždycky nosím ten stejný jakoby set tak k tomu, co, se, co k sobě hodí, ten, ten stamper set, nebo nevím, jak se jmenuje. Takže Uh, takže jinak, jako takhle bych ty rukavice a boty neunosila. Tak, dečka. Druhá dečka. Co sedla? Yeah, yeah. Sedla, ok, sedla. To je problém v tom, že to je prostě zase úplně jiný odstín. Jakože těch sedel už se mi trošičku se mi hromadí, ty sedla. Ale toto jsou zase úplně jiný odstíny a to prostě potřebujete, protože potom to nemáte jak kombinovat. Jedno kon, jo, tady máme za tu uzdičku a parelku. O, ta je boží, ta je krásná, ten zapletený ten zase. Tak, ta se mi fakt strašně líbí. Ten, ten zapletený copík je nádherný. No a tohle já si asi taky vezmu, protože mě tam na tom vadí, jak jsem říkala, ty uši, ale jinak se mi hrozně líbí tenhle ten, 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 ten styl. Tak, uh, jdeme na uh, bandáže, který si neprohlídneme, ale myslím si, že takhle jdou vidět dobře. A taštičky, já je nenosím. Nebo jako takhle nosím, ale uh, já si vezmu asi tu širokou jenom. Vezmu si tu širokou, protože ty široký já nosím spíš, protože. A je to takový, že ten mazlíček v tom má víc místa. Já vím, jsem debil. OK, to by bylo teda z nakupovačky setíků. A teď tu máme ještě hlem. A to si samozřejmě koupíme taky, protože... Tak, z dnešního videa by to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Ty setíky za šilingy jsme si neukázali, protože jsem nekupovala celý setíky, takže mi to přijde takový zbytečný ukazovat vlastně setíky, když mám třeba jenom čtyři věci z něj. Věřím tomu, že jste si všechny ty setíky ale mohli prohlédnout v obchodňáku a dneska se s váma loučím moc, děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak určitě nezapomeňte dát odběr. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění. Mějte se krásně, užijte si prázdniny, uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Ahoj!